Glock 19 pátý generace a kompletní sestava toho mého. Ahoj, zdravím vás, vítám vás v tohle videa a na mém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska bych si tady rád představil mého Glocka. Nejdřív si řekneme něco k samotnému gloku páté generace jako takovému. A protože se na to hodně ptáte, tak se potom podíváme, co všechno mám na svým a jak jsem s tím spokojený. Ohledně Glocka 19 páté generace, tak je to jako klasický Glock, Striker Fight pistole s polymerovým rámem, česky, tak je to samonabíjecí bezkohoutková pistole s přímoběžným úderníkem a polymerovým rámem s částečně předepnutým spoušťovým mechanismem. Glock 19 patří do Glockové rodiny s dvouřadnými zásobníky. Hráže této zbraně tak je samozřejmě 9x19 neboli 9mm Luger. Závěr tak má na délku 174mm, tloušťku 25,5mm a celková tloušťka, ta nejširší na celý zbraní, je potom 34mm. Výška zbraně se standardním zásobníkem, s krátkým je 128mm a s prázdným zásobníkem váží 670g a spoušť má odpor 26 N, což je v přepočtu zhruba 2,5 kg. Zbraně je v krabičce dodávána s dvouma 15 rannými zásobníky. Krabička je tu. Dostanete dva tyhle krátké 15 řadí zásobníky, samozřejmě je dostanete prázdný. Jo. Potom v krabičce dostanete sadu výměnej hřbetů, ty vidíte tady, potom tady je uh, nějaká sada načištění asi uh, kartáček a taková tyčka. Pak tady ještě by měla být taková věc na nabíjení zásobníku, kterou absolutně netuším, kde mám. A poprvé jsem ji nikdy nepoužil. Myslím si, že jsem si z toho vyndal, že ji někdy vyzkouším, že to použiju, ale uh, nikdy na to nedošlo. Takže uh, tu vám tady bohužel dneska neukážu. Jinak uh, tohle by bylo všechno, co uvidíte, takhle v krabičce když si koupíte svého gloka, jak s 15 raným zásobníkem, tak to potom vypadá takhle. A tohle je ta délka, co se měří, samozřejmě bez kolimátoru, ale je to odsaď tady vlastně po konec té bodky, jak jsem předtím říkal. Uh, jinak v balení teda potom dostanete ještě tu nabíjecí věc, kterou říkám, nikdy jsem to nepoužil. A jestli chcete být správný, tak ty cool člověk, tak ji někam zahoďte, bije a, a užívejte si bolest při nabíjení zásobníku. <laughs> tak uh, to byl to by byl Glock 19 v základu, tak jak si ho můžete koupit a tak jak ho, vlastně co všechno k němu dostanete v krabičce. Proč já jsem šel do Glocka 19? Tak je to jedna z nejmenších zbraní s 15-1 zásobníkem na tu dílku, na který já dokážu udělat full grip. Vidíte, že mám to sice těsný, ale prostě dám to. A když jsem dělal porovnání s Čezetou, s Cčkem, tak tam to bylo vidět, že ta Čezeta je prostě o kousek delší, má delší tu pažbičku a u mě a i u lidí, od kterých mám feedback, tak většinou při printingu takým největší problém dělá právě ta dílka té pažbičky, právě tady to začne být nejdřív vidět. Printing, tak to znamená to, jak vám začne být vidět vaše zbraň pod tričkem. Prostě jak ji dokážete skrýt. Když máte printing, tak začne jakoby něco vykukovat. Dál má Glock 19 velmi nízkou axis to je to, jak vysoko je osa hlavně nad vaší rukou. Mně osobně tak sedí i ten úhel úchopu, úhel té pažbičky, jak je udělaná. Je docela agresivní, ale mě pomáhá kontrolovat recoil, neboli zpětný ráz té zbraně. Celkově se mně líbí jeho kompaktnost při zachování širokého použití a to je právě to, co mě se na něm líbí nejvíc. Jak to myslím, tak je to podle mě jedna z nejmenších zbraní, která zastává funkce jakoby full size zbraně, takže ji můžete nosit každý den úplně bez problémů, jinak jakoby nepatří do kategorie full size, ale podle mě se s ní dá jakoby, dělat všechno to, co s dospělou full size zbraní. Já ji nosím každý den už několik let a zároveň kromě toho, že je prostě dost velká na, nebo je dost malá nanošení, tak je i dost velká na to, abyste s ní mohli dělat nějaký další srandy, například nějaký taktický srandy a nebo ji prostě vzít na závody a odstřílet s ní i nějaký závod. Tady je hlavně o to, že i při takových činnostech tak nebudete nějak limitování velikosti gripu nebo velikosti zásobníku, taky na to dáte prostě pořádnou baterku. Jinak pokud byste se na Glocka 19 nevešli, takhle by vám to nedalo, a teď to nevypadá, ale jako prostě dám to, tak byste potom mohli zvážit Glocka 45, který má grip A neboli pažbičku jako Glock 17, ale závěr tak má jako Glock 19. A ještě k těm zásobníkům, tak u Glocka je opravdu super, že do něj můžete dát jakýkoliv Glockovský dvouřadý zásobník, takže klidně prostě nějakýho dlouhána, jako je 17 plus 2, nebo prostě klidně něco takového. Myslím si, že tuhle univerzálnost tak ocení hlavně lidi, co si kupují svoji první pistoli a neplánují nějakou dobu kupovat něco dalšího, anebo lidi, co prostě chtějí mít doma jen jednu zbraň a prostě chtějí něco krásně univerzálního. Takže přesně pro vás si myslím, že je to dobrá volba a i s 19 si prostě užijete spoustu strandy, jak jsem říkal před chvílí. Tak konec s Glock propagací a jdem na toho mýho Glocka. Možná bych teda měl radši říct, že rozhodně nejsem Glockem ani nikým, co by měl s Glockem cokoliv společného sponzorovaný. Pistolí jsem zkoušel hodně a stejně mě prostě devatenáctka ze své kategorie sedí nejvíc. Takže začneme tady od předu. Ve byste viděli krásný ošoupání povrchovky. Kamera mě pravděpodobně nezaostří, ale hodím vám sem fotku, což je prostě normálka a mně osobně je to úplně jedno. Tady dole tak mám svou svítilnu a už hodně dlouho nosím tuhle Tilar 7A, se kterou jsem naprost spokojený. Mám teďka i Surefire X300, kterou tam občas dám, ale většinou si pak na to beru vnější holster, například Iron Sight, video budete mít dole, nebo jde prostě rovnou do holstru na střeleckým opasku. Sidecar na X300 mám taky, ale jako někde na chvíli nanošení, na pár hodin se to dá, ale abych to měl celý den na sobě a seděl s tím půl dne někde, tak to opravdu není. Takže nanošení je TLR 7A opravdu úžasná. Co se týče mířidel, tak jsem toho zkoušel víc, ale zjistil jsem, že mě stejně nejvíc sedí mířidla se světlovodnou muškou a optickým vláknem a vzadu čistě černí hledí. Moje mířidla jsou značky Ten8 Performance a jinak mířidla teďka moc nepoužívám, protože tady mám e, kolimátor, e, mám tady tuhle nádhernu, což je Trigon RMR typ 2 s 3.25 MUA tečkou, kterýho mám přidělaný do MUS výřezu pomocí kvalitní FCD destičky, protože tovární je... v e, tovární patří do šrotu, ale to už jsme řešili ve videích s kolimátorem, který se vám taky pokusím hodit dolů a jinak si je když tak můžete najít na mém kanále. A co se je týče ještě mířidel, tak mužka má vejšku 315. Co se týče potom gripu, tak mám tady teďka Talons Pro, který je pěkně naprt a mám ho po pár měsících takhle zničený, což je prostě za mě nepřípustná věc, takže to určitě budu měnit. Jinak na talon proč je prd, tak video budete mít taky dole, takže se na něj můžete skočit mrknout. A rozhodně vám prostě tenhle grip nedoporučuju. A budu se snažit teďka zkoušet nějaké alternativy, které se mě tam u toho videa psali. A uvidíme, uvidíme u čeho skončím. Každopádně, talon Spro prostě zklamala. Co se týče zásobníků, tak ve zbraní nosím většinou krátkej kvůli právě printingu, aby to šlo lépe skrýt. A jako náhradní zásobník v sidecaru, tak nosím druhý dlouhý, buď klasika 17 nebo 17 plus 2. 15 mám, asi jen jeden a jako je mi to, a je mě to asi jako jedno, co vezmu, ale 17 kový nebo 17 plus 2, tak mám opravdu nej, nejradši, nejlíp se mě z nich pak přebíjí, tím jak jsou dlouhý, tak se to dobře chytne a dobře se dělá ten reload. No, myslím si, že jsme si probrali teďka asi tak nějak jako víceméně všechno, co tady na tom svým blokoj mám. Takže bychom se možná mohli podívat na to, na co někteří z vás možná čekají. A to je, co tady mám za tu proklatou spouště. Tak, nevím, jestli bude spoušť vidět. Teďka je. No, takže, co se týče mý spouště, tak vás klamu, protože hm, tady na YouTube tak to říkat nemůžu. Takže vám moc děkuji, že jste se koukali a já dělám si samozřejmě srandu. Protože my si tady rozhodně nebudeme dělat žádný návod na upgrade spouště, takže tohle není návod na úpravu spouště. My si pouze, pouze ukážeme uh, možná klasickou rozborku zbraně k čištění a popíšeme si jednotlivé části. <laughs> no, říkejte tomu každý, jak chcete. Každopádně rozhodně to není návod na úpravu spouště. Takže uh, provedem kontrolu zbraně, vybijeme ji, uděláme rozborku a. Jo jinak, to jsem vlastně zapomněl říct. Tak ještě jednou, udělám kontrolu zbraně. A když chceme zbraň vybít, tak tady musím zmáčnout můj tymny jazyček, který tady je. <laughs> Takže e, zmáčnu svůj týmný jazyček a teď se můžeme podívat, co teda mám vevnitř. Takže jazyček je od firmy Timny a je to jazyček, který má je placatej, je hliníkovej, CNCčkovej. Je to jakoby, mě je příjemnej na můj prst, a co se týče jakoby střeleckých věcí, tak by měl zlehka zkrátit možná pre-travel, ten jakoby zač začátek chodu tý spouště. Každopádně mě jakoby nejvíc je, že je mě příjemný na ten prst, necítím z něj takovou jakoby plastovou, nevím, občas ten plastový tak taky dře hranama o rám vaší zbraně, což tenhle nedělá. Každopádně, myslím si, že 95% lidí, možná 99% lidí, včetně mě, tak absolutně nepozná rozdíl při střelbě, jestli bude mít tenhle jazyček nebo tovární jazyček. Opravdu byste museli být sakra dobrý střelci, aby potom při střílení jste to poznali. Tak když to člověk zkouší, tak je to jako krásný, ale když střílím, tak mě jedno, jestli tady mám tenhle jazyček, anebo jestli mám tu spoušť prostě komplet tovární, ale opravdu ty splity potom a ten můj výkon tak je úplně stejný. No a když se podíváme dovnitř, tak zjistíme, že tady se žádný upgradey neděly a mám tady kompletně tovární spoušť. Opravdu v té spoušti už není nic jiného. Vlastně jediný co, tak je tady lehčí stojina, což je dvoukilová stojina tady a to bude vlastně všechno protože i potom další věc, co je s tou spouští, tak je, že je celá přeleštěná, což vidíte tady a to přeleštění tak to taky vůbec není udělané kvůli tomu, že ta spoušť chodí potom. Jinak jo, ale to je kvůli tomu, aby, mm, aby se na ní tolik nedržela špína. Tak a tím si myslím, že bychom s tou spouští skončili, takže opravdu jedná se o tovární spoušť s dvojkou stojinou a je to celý krásně přeleštěný, aby ten chod byl lepší. A jazyček je teda tymný a je opravdu ní jenom jazyček. Táhlo spouště a všechno ostatní tak je totálně faktory tak, jak to je, jak, jak, to vyleze prostě z tvárny. Protože dost na nějaký upgradeovaný spouště, tak jsem právě slyšel věci, že není to tak bezpečný a on to tak opravdu je. Většina těch spouští tak bezpečných tolik není, takže proto jsem jakoby tu spoušť jako takovou mě nechtěl, ten spoušťový mechanismus. Každopádně výměna toho jazyčku je fajn, ale jako jestli si myslím, že se to pro normálního člověka za ty peníze vyplatí, tak No, opravdu, jako opravdu si nemyslím. S tím spouštěm bych vám opravdu rád řekl a ukázal trochu víc, jako například vliv stojiny, nachod a vlastnosti spouště, výměna jazyčku, přeleštění spouště a další věci. Bohužel, to podle aktuálních YouTube pravidel není úplně košer, takže tyhle videa bych určitě hodně rád udělal, ale vyšly by u mě na Patreonu, na který budete mít odkaz v popisku. Jinak, jak už jsem říkal, tak já nosím takhle sitekáru, takže 19 sidecar, nosím s jedním zásobníkem navíc, takhle mě to vyhovuje, zbraně sedí a tohle nosím každý den prostě všude. Líbí se mně, že je to stabilní díky dvům sporám, dobře mě to drží, je to takový vyvážený na sidecar, tak jsem dělal solo video, takže jestli jste neviděli video o sidecaru a jestli by vás to zajímalo, tak ho budete mít dole v popisku, takže se tam určitě zkočte podívat. No a já vám moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Budu moc rád, když mě tady dáte like a pomůžete mě v boji proti YouTube algoritmu. A samozřejmě, když napíšete nějaký fajn komentář, jak se vám líbí sestava na mém gloku, případně co byste třeba vylepšili, anebo jakou máte sestavu vy. Určitě, jestli napíšete nějaký build vašeho gloka, tak budu moc rád. No a jako vždycky, ať už nosíte cokoliv, tak hlavně nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus.